Dneska hrajeme Dress to Impress, kde jsme holky a musíme se co nejlíp oblíct, aby jsme vyhráli modní přehlídku. Takže ahoj, já se nahodím rychle, hodím tady zombíčka, hodím si se na sebe nějaké oči, jdu se tady ještě přelakovat nechty a dám si nějaké vlásky dobré. E, o, veska si ty nemusíš mluvit jako holka, jako vím, že hraj za postavu holky, ale nemusíš tak mluvit. Ticho, uvidíš, jak ho budu mít dobrého zombíka. No, však s vámi něco uděláš ty. Já si dám třeba, nebo něco, něco, nějakého pavouka. pavouka. Uh, OK, máme téma Minecraft, takže už taky musím začít něco dělat. Uh, kde najdu oblačení, který si můžu vzít za je zadarmo? Nebo jaký máme budget? Já radit nebudu. Máme na budget a musíme se vzít nějaký a, a udělat Minecraft outfit. Co říkáte na tohle téma? Uh, vybral si jako fakt dobrý téma Minecraft. Minecraft to je moje oblíbená věc. Takže já začnu tím, že si udělám vlasy a udělám si nějaký čtveratý vla vlasy, ať vypadám jako creeper. Nebo počkat. Co když udělám sebe v Minecraft jako růžový pras? Uh, tak myslíte, že vyhraju? No to nevím, se to pochopí o Pát, mě, ale já jsem se zval basket, já jsem se zval basket, my tady mi sundat, To musíš dát to X, -ko, sleduj. Ty musíš vlevo vybrat ty věci, co mi momentálně máš na sobě a musíš dát X -ko u toho i tomu, kterého nechceš. Počkej, jak to funguje, jakže sundám něco, co nechceš? Já už jsem si teď texturu vlasů, jako trávu. Je vám takový vlas jako tráva, to bude vypadat mega dobře. S něco zeberte, máte tam někde vlevo nebo vpravo to oblečení, já si teďka dávám oči, nemám na vás čas. A já si taky dodat oči, já si taky dodat oči, nebo co se dělá tady? Ty si nehty a můžeš udělat nehty. ty si je jako diamant. OK, nech to už taky mám. Tohle je strašně těžké, já jsem úplně nervózní, už mám jenom tři minuty a půjdeme na modní přehlídku. Jak to sundám, já si to chci sundat. No to taky potřebu sundat, tak jo. Oh, jsem můj nasvané. bože, vy uh, oni jsou mega neschopní, o si o jednu si nějakou věc, pudon. Tak, pravo, máte ten obličej s tím čepcem, ten žlutý, vidíte to, tak klikněte tam. A jo, už to mám. Zdá. Uh, já si dám, počkej, si dám barvu kůže, já si dám asi tuhle zelenou, ať vypadám jako Minecraft. Uh, to na mě obecka se to zdár. Ne nějaká holka, ona nechápe, že dáváme Minecraft. A, jo, ona si nedává Minecraft téma. A kde se dělá obličej, můžete mi prosím poradit. Obličej, to je myslím, že tady u těch nechtu někde. Já bych ne? ho schválně nechal se trápit, jestli dokáže, jak bude vypadat první kolo, bez toho, když bude vědět, kde se všechno dělá. Já už se to našel a už si dělám obličej a potřebu ideálně. A máš vlasy, máš barvu pleti, máš všechno, máš nechty. Mám, ještě si půjdu dát nějaký dobrý oblečení. Teď si dělám, jako by obličej. Potřebuji nějaký obličej, co vypadá jako stíl. Steve. To vypadá podle mě hodně jako Steve. Na potřebu jsem bavu plety, mám asi minuty, tak tady ne, nevím, musím to najít bavu plety. Ty jako nemáme moc času. Každopádně mi obličej už asi je, podle mě vypadá mega dobře, tak a můžu jít dál. Co potřebuji pak ještě mám obličej, mám nechty, mám vlasy a jo, ještě nějaký dobrý oblečení a už to budu asi mít. Přišel co si mám oblíz, můžu někde najít jako by všechno oblečení, co existuje? Ne, no, musí to hledat v těch poličkách, že si něco můžeš kupovat, já už mám pár koupených. Co, kolik máš peněz? Já, já, nemám skoro žádný peníze. Skup VIP, jestli nám chce žít. A co VIP? OK, to si možná potom koupíme, jestli teď prohraju A nevíte, že se vezmu nějaký normální boty? No, když jako to fakt nevím, jako já žádný boty tady nemůžu najít. Jo, já si dám tohle, já si dám tyhle kalhoty, tak. Já mám perfektní pleť, ale úplně skvělou. To mě zajímá, jako, mě, jako máš barvu v pleť, já mám zelenou, protože to je taková Minecraftová, takže já si teď dám hnědý kalhoty, jako že jsou z hlíny. A tohle si dám asi zelený, tak já mám fakt jako Minecraft žena. Jak se jako kůže, já nechci být šedý. To ti neřekneme. Rily tady, tady, tady koukej, ty jsi takový solárka, takže do nich vlezeš a opálíš si tak, jak potřebuješ. Co to je? Oni vůbec nevypadá Minecraft, oni jsou úplně na mé to, my makeup up a td. Jediný Rily to pochopila a bouchal. Kde máš solárko? Kde máš solárko? Solá, já, já, jsem to pochopil. A tady je solárko. Ovečka si děláš si stradu, ty jsi taky zvolil zelenou. Aby jsme všichni nebyli zelení. A plus máte zelenou, ten Minecraft ten zelenýho. Všechno úplně. Zombie blok trávek, i když asi dám možná šedou barvu kůže, protože jako by kámen je šedý. Já jsem tuhle, jo, to vypadá mega dobře. Je vypadá jako ta nejjezdší na světě. Ještě potřebuju boty, boty mám poslední minutu, kde najdu boty? No má je dole v každé poličce. Tady v jsou nějaký, tady nevím. Je to blíla, já ta ano. To se tisíc dolarů ty boty. <laughs> jako musí si koupit nějaký, co jsou zadarmo, ale hledám nějaký, co jsou mega Minecraftový. A tyhle vypadají docela jako nějaký bloky, takže to jsou takový Minecraftový boty, ty si asi vezmu. Můžu si vzít medvídka. On stojí hodně peněz. OK, tak jo už jsem asi ready. Bleh, já jsem zombie. Ty, proto jsi zelený, to mě nedošlo. Jako oveska si oni to vůbec nepoznali. Oni si dali jako by zelenou tématiku, ale vypají mega proti nám. No teda nevím, bouchat ty si co. Já jsem blok kamene a mám jako zelený detail, vypadá mega hezky. Proč ty máš na sobě tu modrou, to je jako voda? Já jsem zombie. A co jako dala, vypadá to úplně hlavně. Já vypadám mnohem líp, kde co to máš na sobě? No, ego, a tohle je Minecraft, Minecraft ego. To si ty, kde ty vypadáš strašně, ty jsi jeden z těch lidí, co jsem říkal, že to vůbec nevychytali. Protože to není, mm, vy to nechápete. Tohle je nula hvězd, to tohle je Minecraft. To má v sobě to oblečení, to je nechutný. Jako to to její oblečení vypadá fakt divně, vůbec to nevidím Minecraft, dávám mi jednu hvězdu, kolik dáváte vy? Jednu, tak je, protože nemůžu dát nula. jako více fakt nezaslouží, bylo to otřesný, zajímá mě další fit, ať jdu já, ať jdu já, já jsem totiž megastar! Ho, ho, kukumber, to je okurka. A to na to Minecraft. Aspoň se snažil s těma barvama, jinak to taky otřesné. Alex, OK. A ona nemá, ona nemá skinny jeans, ani boty takovýhle. Má? Alex nemá skinny jeans vůbec, co poznal. Ne, ona má lovný. Ale nemá ne. Jo, Alex nejpá takhle, takže dávám jenom dvě hvězdy. Teď tohle je jako co? Tohle není Minecraft. Co je tohle Minecraft? Tohle je ten nejhorší outfit, co jsem kdy viděl. Teď dám jednu hvězdu a má být ráda, že jenom jedno. To je Minecraft, to je Až tam přijde ozdravný tak mám tak jenom jedno. Co zhaj, co? Jen jednu. Co je to? Má jednu také. Ne, nehádejte se, nehádejte se, se, musíme držet při sobě, jo, musíme držet při sobě, protože jsme jeden tým. I když hrajeme proti sobě, takže nejsme jeden tým. Tak to je nechutný. O, a co je zelená, vypak tláva jedna. Jenom dvě.

Poj! Mně se ten outfit taky moc nelíbí, nevidím v tom ten Minecraft, dávám jednu. Jako zatím jsem nikomu nedal víc než dvě. Proč jsme neklády? Jsem dal tři. E, OK, uvidíme, kdo tady bude dál. Dál máme tohle, To je taky Alex Fit, to je Alex Fit. Taky Alex. Já bych taky dal tomu tak tři. Nemá skinny Instagram tak dám dvě. A e, jako tomuhle dám tři, protože mi to zatím připomíná nejvíc Minecraft ze všech, co tady zatím byly. Co to má za A to jsou nějaký čtveratý, chápeš, jako bloky. Anciaga. Tak a uvidíme, co bude teď, kdo půjde teď jako další. další Jde, pořád nejde nikdo z nás, ona má VIPčko. Oni se všechny kopili, to je úplně tlapný. Tak to už dávám dvě, to už je horší, ty boty veliké mi tam vůbec nesedí. Ale i když, ona ta Alex má ty vysoké boty přece. Jo, to je pravda. Ona má i kdyby hnědé ty kalhoty a černé ty boty. A kde budu já na řadě? Já jsem dal jenom jednu hvězdičku, protože mi to vůbec nelíbí. Teď se čtyři li, se na mě. Ty máš být jako co, ty máš být víla. to na moje pohoře, oh. ten mi se do dobla. Já jsem creeper. Já mám ti dvě, kdyby se aspoň alaj. Ne, dejte mi pět, pět, dám robuxu, tisíc robuxů. je vypadá trošku jako alaj. Jak... Ale nevypadá jako alaj. Dal jsem dvě, ale dal jsem dvě, buď je, alaj by měl být modrý, ne zelený. Teď jdu já. O můj bože, to je strašné. Oh, strašný. Oh, oh. to, to je strašný. K on má kluci si oblice. Jenom jednu. Dám dvě. Já jsem Steve, ale jako to holka, to já to jsem Minecraft je? Steve. Tak se snědat kluka, a to jde, ne? Jo, to jde. Já jsem Steve, dejte mi hodně hvězd, obecně si kolik dál. Jedno. To A co já jsem dělal, Steve? Kidem! To je taky hrozný. Ne, to je To top, dám pět, dám pět. Ona teda půl dáte pět. Ne, a co to jako má být, co to má společnost s Minecraftem? No za to je Minecraft ego. To jsem dal pět, to je top. Ne, já dávám jeden, protože to vůbec nejpá, jako někdo dohraje hraje Minecraft. Tala holka, maximálně tak hraje, hraje Barbie a Simíky. Připravte se. Hlavně to ten tvoj, no a ty je elf. A jako počkej, co je na to Minecraftový OVS, že jsi zombie? To je zombie. No ale zombí není bad, jedna hvězdička. Dávám, dávám dvě, dávám dvě, to je docela dobrý dvě, ne? Dej mi tam i víc, tohle je fakt dobré. A to mě zajímá, kdo vyhrál, zajímá mě, kdo vyhrál, doufám, že jsem vyhrál já. A prostě se dali klukle. Já, já jsem vyhrál. No jasně, tak to, to není ráno. ani, ani je. jeden z nás, ani jeden z nás není v tom cože? Jak na to mohla vyhrát? Dám téma, dám lepší téma. Já to. jsem byl stvrté, jo? kde Já jsem osmi, bouchal, ty jsi desátý. Já jsem poslední, já jsem poslední, já jsem se tak snažil. Co to je, za holka, jdu zbýt. Pojď Mě zajímá, jak ty holky udělají tady na toto téma, to bych chtěl vědět. Chua, oni tady píšou děkuji, chom, já na ně budu plivat. Jaký vybral téma, teď vyberu téma já a já vyberu vyberu Nechci tam ty normální témata, až se ukážu, jak to mají dobrá. No to je normálno. No pozdě, už je pozdě. Tahle říká, že to odpojí, jestli tady nejdu ráda se další téma. Já se omlouvám, já jsem nechtěl dát téma, ale dal jsem ho. A jaký dá jste Marily? Ona napsala, že odejde, jak má to bude ještě jednou. No je to takové téma, že ty holky jako to bude pro ně horší a těžší, ale pro nás to bude mnohem lepší pro kluky. A co to je za téma? To je třeba Roblox téma. Hry. No on to neodpojí, po dál. Uvidíte. No to mě zajímá, co takové za téma, ale Minecraft nám teda moc nevyšel. Doufal jsem, že to vyhráme a skončilo to takhle. Já už si vidět to téma. Dívejte teď. A co je to téma? A to téma je McDonald. OK, tak já jdu na to. A mě napadlo, že bych si koupil VIP, ať mám víc věcí, ať je to víc fér, že by se to oblíkat mnohem líp než já. Takhle to nefunguje, ale můžeš. Jak se vede se toto pozu, jo, takhle. Já si koupím VIP za 300 Robuxu a můžu do VIP zóny, kde budu mít mnohem víc věcí. OK, jsem tady. A teď budu tak hezký. Já se oblaču jako nějaký zaměstnanec Mekáče, že to téma McDonald. Nepočkat! Já udělám sebe jako nějaký McDonald týpka. Jak vypadá ten klaun z Mekáče? barvu vlasů. Já vím moc dobře, já taky udělám klauno z mekáče. To nedělejte. To má jako má bávo. Tak ne, udělám jako někoho, kdo maká v mekáči. OK, udělám si nějaký mega hezký obličej. Nebo jako by nějaká mega hezká modelka, co pracuje v mekáči a vybírá, vybírá jako by peníze u kasy. Hmm. Já se snažím dát nějakou barvičku bílou, ale to úplně nejde. No tak to vidět, jak to dopadne, ty tvoje víme co. Kde to bude nádherně, nebo ta nejjezdší holka, co zde viděl. Co musím udělat teď, teď už jsem si daleko jako by make-up. Really, dobré afro. Žá, žá, to je vám mega dobře. A vy si děláte všichni toho klauna, tak to já dělat nebudu. Já si dám nějaký vlasy a dám si vlasy zelené, protože jakoby chci nějaký. Uh, what? mě tam se pořád ukazují ty minulý vlasy, jak je mám vypnout? Pravo, já už jsem ti říkal, jak jsem dělá. A já už vím, jak už to mám vyplý paráda. Pecka. Tak a dám si tyhle ty vlasy a dám si jakoby ve žluté, protože v mekáči je všechno žlutý. Uh, jak se mění barva vlasů? Jo, tady. Tady se celé a to mám nakombinovaný. Já mega dobrou barvu vlasů třeba, kdybyste tu moje. Neboj, za chvilku uvidíme, Rilej. Má fakt dobrý vlasy, Lele, on nemám slav zpaha. Díky. mě zajímá, co Riley jako udělal, tak jdu se podívat dál, mám žlutý vlasy, potřebuji si změnit oblečení. Já mám to oblečení pořád z minulé prohlídky to už není vůbec aktuální. No to není, to si už všechno smáš při nejlepší. <laughs> tak, teď vám dobře a teď si dám úplně žlutý outfit, to už začíná vypadat mega dobře. Tak já už taky, už mám všechny, teďka mě čeká to oblečení. A ty si jako dělat celou dobu jenom obličej, si No, a vlasy. důležité. Já jsem na hlavně jak to nakonec bude vypadat. Já na to je taky kida. Jako tohle je hlavně hrozně dobrý téma, ale to si vybral docela dobře. Myslel jsem, že to bude nudný, ale bych řekl pravdu, tak téma McDonald je mega zábavný. Tam se můžu strašně realizovat. už mám na další téma, ale spíš bych nechal teď potom téma vybrat samotný. Mě to zajímá, co to dá. Jo, jo, přesně tak mě taky zajímá, co to dá. A teď jsme ještě nějaký mega dobrý boty a já už budu hotový. Já mám ten nejlepší outfit, co jste kdy dlouhé punčochy. Tak no, máte menu, to Já ho nějaký pracovní bot. Ne? Právě já se ještě pak nějak upravím, tady nějaká další holka se mnou ve VIP. My VIP holky jsme ty nejhezčí holky na drestu Impress na světě. My vás porazíme, vy noobky, co nemáte VIP. No super, tak tady fakt se z VIP s kanstem bude poslední zápas. Ne, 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 hej, ne, nebudete mi dávat jako mít bodu jenom proto, že mám VIP, že ne, prosím. oh, ne, to je škoda, že se to nedá. Uvidíme. A co tě napadlo, Veska, si co se nedá? Možná se to dá, no to vám nebudu radit, to budu mít já, to nejlepší skin. Já mám nejlepší boty, ty se hodí do práce. Tohle asi nemůžu koupit, abys chtěl koupit právě nějaký boty, ale nemám na žádný peníze počat. To je na zemi, jsou za free. Okej, okay, si tohle, jako já hledám nějaký boty, co se líbí mně právě a nechci ty, co se podle mě nehodí. Já mám takový hodně extravagantní outfit, no uvidíte na prohlídce podle mě. Proč se to nedá změnit, ta barva? No jsem zvědavej, na ten tvůj extravagantní styl. A podle mě budete úplně v až uvidíte jak vypadám dobře. Vezmu si třeba tohle a dám si je ve žluté. Já mám mnohem líp ty nooby. Mm, ach jo, proč si nemůžu koupit za 350 robuxů upravený toho make-upu, ach jo. Co, cože, co se dá koupit za 350 robuxů upravení make-upu, když No, Protože si může se koupit jinací oce, jako nakombinovat několik dluhů ocí. Je to fakt? To si koupím já právě teď, jak vy vypadá mega dobře. No, nevím, má to koupil dobře. <laughs> ne, já to koupil, a co to dělá? Počkej. No, nalevo si můžeš upravovat, jak vypadá ten tvůj make-up. Já to vidím, mě smysl. Ona se upravovat barva. O, OK, tak tohle mega cool. Já si to dám takhle ve žluté. Je mít žlutý make-up, Oveska si tak teď nemáš šance. Ne, já si že mám šance. Nemáš, nemáš, že jako ta nejlepší McDonald's girl na světě. Je to fakt dobře, se. Dík. Mám slav. Oczy takie wejluté. Musisz ważnie, bo wypadam strasznie. Vypadá <coughs> fakt jako houka, to bych nechtěl potkat. Už vy budete koukat, tam tak top věc. já vypadám mega top, ne, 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 málo času potřebuji si dát rtek. 18 sekund, jenom 18 sekund, děláte si srandu. Ještě sukně. Já už jsem připravený na prohlídku, já jsem ta největší. Slej, modelka na světě, vypadám tak nádherně, mě dáte 10 hvězd, ne teda 5 hvězd z 5 dostanu od vás od všech. Ne, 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 doufám, že jsem to stihl. Ne, já jsem do špatné barvy. Nej, <sík> <a> <sík> tak a jdeme na prohlídku, do začíná. Tady ta ona vypadá úplně jako ten cloud. Uuu. To je dám hodně ten náhodou dobrý, dávám tři hvězdy, to je mega cool. To nevypadá dobře, já jsem měl lepší potenciál, bohužel jsem to nezjistil. Dáme jí, dáme jí dvě. Máte no na mě nevím, kde to sebrala. No právě to byla úplně jako nějaká věc mekáče ty rukávy. No, a tak to uvidíme to ostatní, za za taky hezká. Možná pana z McDonaldu. To bych zakopal v kuchyni o tu sukni. Jako tohle vypadá fakt divně, a máš pravdu, že to neprakticky dávám jednu. Tohle se mi fakt nelíbí. To je fakt nechutný. My jste hlozní hejci, a dal si teďka dvě, ale to se abych pak mohl dát pět, když jsme fakt dobrý. Ne, ty dlouhý vlastně budou padat, ty budou do toho, do jídla. ale hrozný, to nejpadá vůbec jako mekáč, dávám jednu. Vidíte v tom ten a já vůbec. Na no, vůbec jsem ty barvy maxa, tak dám dvě zasadění. Taky ne. No a to dá to dává smysl. Ne, nedává, je to hrozný, teď půjdeš ještě obeska se. Ne. Nepůjdu, tak jde rily dokonce, tak to je strašné. Kde za kocku? Protože červená? To je mekačová kočka. Dávám jedno, to je fakt hrozný, to je hrozný relej. Za tu kocku dávám víc, to je hodně hlasomila. Jo, dívejte se. Červená. Dávám jedno, kolik dal jsem dneska si relemo? Jenom jednu. Co proč? Já, koukněte se VIP, VIP. Tak to je strašná. To je nechutný. co když vypadám jako, dobře jak mekačupe vidíte tu kombinaci žlutá červené? Dávám pět. Vypadá co, jak by vám hrozně... Podam ti dvě, na ne, další nechám ti jednu radši. Dvě, prosím, Aha, uh, vy jste zlí. Jednu jsem ti nechal, to bylo moc strašná, aby to byly dvě. Dal jsem pět, o oh, můj bože, kde, tak to je sto. No, na To je tak dvě. To jsou dvě, co je na tom tak super, kde ty nebáš vůbec jako mekač, ale jako dám tomu dvě. a Asi jako fakt hezká modelka. A tak víš, co on si zachoval ty barvy bez toho, aby to jako bylo hnusné, takže pro mě splnil zadání. Viděl jsi ten moje blat Co to je? Co to je? Já jsem úplně vychytal tu žlutou barvu, já jsem na ní zapomněl, víš. Jej, to je ten clown, ale tak dám tři. Jo, to je úplně jako ten clown, to je pravda, to je úplně jako ten clown z mekáče, dávám. Pět, to je mega cool. No, škoda, to je zlout, jsem nestihl dát vězdy. Jak to? No jasně, že nestihl. No já jsem chtěl dát tři. Tyhle má McDonald barvy, ale vypadá pořád pěkně. Kopíruje kidža, nula. Dávám dvě, dávám dvě, jako není zas tak dobrá. Já jí dám dvě, taky kdyby mi ještě nečí kalhoty. On má VIPčko. A má tu čepku z McDonaldu. Já mám taky VIPčko, kide, není jediná, kdo ho má a uvidíme, kdo bude další. Teď je poslední, podle mě, tak tohle je hrozný, tam není vůbec žlutá. No podle mě to nestihla. Málo stylu. Nic má, co, co, to je na těch nohách, to červený. A nevypadá vůbec stylově, tohle je fakt jeden z nejhorších outfitů, co jsem kdy viděl. Jedna hvězda více nezaslouží. A tohle je všechno, tohle podle mě, ne, ne, ještě někdo, ještě to někdo. je jedna. Okej, okay, tohle vypadá docela dobře, tam je vidíte, mekáč. Co má za obličejem? Má hlavně kápkou tu sukne, to je divný. To připomíná, jak má od sebe ty oči úplně někoho. To je divný. Ona má moc kápkou tu sukne. Ona vypadá jako sumec. Prá zvláštně, za tenom jenom Já jsem dal dvě a uvidíme, kdo bude vítěz. Já vyhraju, já vyhraju. Kdo bude vítěz, kdo bude vítěz. Kid! oh, kidak. Já jsem byla. A já jsem třetí nubové. Já jsem dal deset, no, kido, já si to říkal. A deset ani nejde dát, maximum je pět. Každopádně teď bych nedával žádný téma a uvidíme, jaký téma to vybere samo. Doufám, že to bude něco, v čem vyhraju. Bohužel sedmé, jak to udělal. A já jsem byl, Nebyl jsem poslední, že jo, kidé. No, sedmé. Na strany, pan Oveskán. Já jsem napsal díky nubové, když neumí vyhrávat, tak jsem na prvním místě dokonce. A, a já jsem teď třetí, koukejte, já jsem třetí. Ne, slez dolů. Má na nepatří. To je odporný třiňka... skin, tam se tady v životě nedostal. A ta sálenka bude nastavená, podle mě. ty se můžeš to I to jen, i když máš žádné oblečení, to je lepší než ten bouchalů. Na se. Já nepám zase tak špatně, protože urážíte. Já už tam to oblečení taky, protože když se vám to tak nelíbí. Je na ty podpatky, co mám, dívej se, víš ty podpatky, to musí bolet hodně, skutečně noha. A jako jo, na žádný podpatky nemám, ale já budu platit mega dobře. Další téma bude moje, okay, já se budu snažit na miliardu procent a všechny vás zničím. Co myslíte, že padne? Počkej, jdu duo. Můžeme mít duo. Kde přijmi to, kde dělej, dělej. si jdeme duo, ovesko si jdeme duo. Ne, nejdeme duo, nejdeme. A můžeme vybrat, buď to k-pop, nějaký špatní věci. Jestli <vec> k-pop. A nebo zlá holka, já dám zlá holka. Mean girl. Tak jo, oni to stejně vyhlasovali, takže bysme nedali nic jiného. To v tom důle se můžeme sladit. No právě, to se musíme sladit, musíme spolupracovat. Jo jo. A co znamená jako téma zlá holka, to jako máme mít oblečení, nějaký zlý oblečení, nebo co máme mít na sobě? No prostě musí být badý, chápas. Bad girl. To je ten muzikál, nebo jako by ten seriál. A ty to já jsem neviděl o jak tam chodí oblečení? No v růžové, to jsou ty holky jsou jakoby zlé a chodí, oblékají se by dobře a dělají si srandu. Okay. Koukej, okay, jaké je růžové oblečení, jo, to je A no. podle mě nemá být Ej, Jakože třeba holčičí věc je třeba, že jdou na kafe. No, anebo prostě ty pouštařové bitvy a tak. O, oh, kradivé. No, nic, já si vybírám oblečení, takže asi dám třeba tuhle kůži. Tak, co tady tohle, já jsem si udělal nějaký tak tahle si dám. Dám si tuhle tu barvu kůže, asi takhle trošku opálenou. A teď půjdu si upravit obličej. Dá se změnit tvar hlavy? Ne, ale můžu ti ho změnit, neboj. Můžu ti tam kopnout nebo dát pěstí. Nenechám se kopnout od vás do hlavy, vinúbové. Teď si dám nějaký mega hezký obličej, mi to fakt sluší. Jaký si dám? Jako musí být fakt hodně hezká holka. Tohle má čtyři oči, tady obličej, co má čtyři oči. Já doufám, že teda myslíme všichni to stejné, doufám, že třeba nebudu dělat něco jiného. No, nevím, tak si prostě na nějakou holku hezkou, jako a, jako já poslouchám Oveska si tebe, že má být nějaká mega hezká holka, co nosí růžový oblečení. A ta ty nože si dala úplně nějaký načí vlasy. Jo, really? Aha, to je really. Co? Tak to nevím, no. Že na mě. Máme mít růžový, ty jsi to říkal Oveska si ty by se Já vím, já vím, a uvidíme podle toho, co budou mít ty ostatní holky, ale. Tahle má třeba zelená. No, proč má zelený foj, to nechutný. No, já si nejsem jistý, a podle mě to možná znamená, že máš být jako nějaká zlá holka. Byl tak jsem zlá holka, mám dobrou suku, ne? už ty vlasy, tak počí, já se podívám, jestli to musím podívat, co je mean girl. A to je prostě zlá holka podle mě, nebo nevím, já si to taky zatím upravuju. Asi dám nějaký mega cool vlasy. Tyhle Ty lasy dám, ty jsou hodně hustý. To jsi si To je nějaká zrská, hlavní postava je zrská a má červený top a potom má džíne. podle mě to už víte jakákoliv holka, co je zlá, takže až půjdu, na to je tak budu vypadat. Ne, pán... je to zrská, je to zrská, musí být zrská. No, tomu nevím, Ale dvě si to má boukal na sobě, vypadá, o oh můj bože. Podle mě, když budeš hodně hezky ty jsi ta, jak jsem říká, tak ta zmrzlina s tou příchutí a. Šmoulová. Ne, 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 lolip, ne, nevím, něco takového, no, tak jakože tam byly ty. Prime! Prime ten vůbarem Prime rozhodně ne, nějaká taková ta zmrzlina vypadáš. Jako podle mě kide, pokud se oblečíš až moc hezky víš, že budeš prostě mega hezky oblečený, tak vyhraješ, ať už to téma splněš nebo ne. No to si nemyslím, mě hejtová ta holka se se to nemám hmm. a kide, co to nemůžeš, ona, ona prostě neví. Ona záviděla, záviděla, záviděla třeba holka z něco dalšího, ať vypadám fakt dobře a potřebuju to vyhrát. Říká, nechci si prohrát. Dívejte se na mě, to mám dobrý, ne? Tak já si dám tohle, oveska říká, to má být růžový. Já si tam dám takovou hezky tu moji oblíbenou barvu. Ať se na tu týnuše, o můj bože, to jak vypadá. Já to mám lepší, dívej se na mě. A jak vypadá tady táhle, oni vypadají úplně strašeně. Já tam podle té postave. A, jak vypadá jako hrozně, co na nich tak špatného? Podívej se na ně, na jakoukoliv holku, co tady chodí. Fu, já mám nějaký divný uši, co to mám za uši, tak ty už se nechám ty pají zajímavě. A mám nějaký speciální. Jenom ponožky. Zlatá takový, zlatá mám peníze. no, tak za ty máme se dostat, co to tolik nespěchá. A Bůh nám poslal do týmu, že jsem to nepřijal. A já půjdu pak do týmu, taky půjdu pak spolu v týmech, ovečka se to bude strašně super sladní a se ve stejné barvě. No oh, ne, ještě si ještě rozmyslím, jo. Jo, uvidíš, že tohle kolo budu tak dobré, že dostanu tolik bodů, že budeš se mnou fakt chtít být, takže si půjdu udělat nechty a už to budu mít. Já se ještě jdu udělat nechty, jako já se tím mega dobře, tak se mě nedívejte, nech mě budete závidět, tak jsem krásný. Čau, ovečka si koukej na to. Co? O můj bože, práš jak elf. Co kde? To neznamená, že když máš přístup do VIP, tak tam musíš brát všechny blbosti, co tam jsou. Na pod sebou vlase. Ty jsi to červený, něco si červené červeného ladíme aspoň trošku. To ne. Jo, to máš pravdu asi, že si nebudu brát v tom VIP, že úplně všechno oveska si to nebudu dělat. Ty, ty už si dám asi pryč, bez těch už jí pám líp. tak jako ty už si zrovna byly ještě v pohodě, ale. Já potřebuji ještě nějaký detail, něco jako by co budu nosit, nějakou kabelku nebo tak, protože to se úplně hodí k tomu outfitu. Tady je nějaký košík, to si nebudu brát, to je moc staromodní nějakou mega kabelku, co tohle, to je pás. OK, OK, to by mega sluší. Potřebou pod dát vlasy, ale se dělají. To v tom salonu se dělají. Normálně, tam jak se lakou nechty a podobně. Mám, mám se dát ty vlasy, červený vlasy, Červený. No bo jaký máš ty barvu? Zrzavý si dej, to byly ty holky z toho filmu. tak jo. Tak teď ještě tuto, tu kabelku a mám asi úplně všechno. Ještě možná nějaký detaily bych si mohl vzít, ale já už asi nic víc nepotřebu. Myslíte, že dostanu víc bodů za to, že mám na sobě VIP věci, nebo je to všem jedno? Podle mě dostanu milion bodů za ty věci. OK, tak to se rád, že jsem jsem ve VIP, -čku. dám se ještě tady tenhle ten ovývač a já už jsem hotový. Já mám úplný nádherný kontrast barev. Já mám modré kaloty a dal jsem si prvek modré růžičky do vlasu. Ne, to mám já tu růžičku. Tak si sundej. Ne, tu mám já. Fuuu, to vypadá hnusně. Tu ružičku mám já, dělej, sundej si to. Pojď se na ní, Rily. Really. A ty máš jináčí, ale pojď se na ní. Já tam hezčí, Díl ne, na ne, mě. Ne, ne nehadejte se, za chvilku začíná prohlídka, takže musí být všichni v dobré náladě, protože tam potřebujeme předvést to nejlepší, až tam půjdem. Já už to asi mám, ještě nějakou tu tašku, ale nevím, ty jak. Taška není potřeba. Jako já tašku mám, já tašku mám, jdeme na show, jdeme na show. Já jsem tam vůbec nestěhl na sklán. Ach jo. No fuj. No, jako tady pár docela hezky, tady dávám tři. Mám takový ten pocit, že jako zlé holky má být něco společného jako s tou zpěvačkou. A co to je nějaká Pěvač to ani nevím. No, já si myslím, že to bude třeba nějaký klim z takového. Koukněte se na mě, co říkáte? Praš pohodě, dám ti, já, dám ti čtyři, abys na to vyhrál, aspoň ty. Je to dobrý, kde? Jo, dá jsem ti tři, já nedávám tolik, to se celkem dost dobré. Oh, dívejte se na to duo. Oh, no vypadá mega dobře, jako vám dávám tři. Jste dobře sehraní. Pět. Já mám pocit, že pět, dostanete málo, protože nevypadáte pět, docela zle. Pět. Jo, to je pět. To je z toho filmu. Já nevím, jestli máme dělat ten film, ale. No. <laughs> to prostě je to padl divný. No fuj. Vám dobře. Jako ukáž ten tvůj fit hodnotím má dvěma hvězdičkama z pěti. No, já jsem si dal pět a ty mi dáš. Fajn, dám ti čtyři, dám ti čtyři. Já vyhraju. Kolik jsem dal? Na dva vám tři. Vám? tři? Já jsem mu dal čtyři, já jsem dal čtyři. To tak vyhraju. A co tahle? Ta vypadá hodně zlé prostě. To je namyšlená Jo, to je namyšlená, Co to, jak je namyšlená, dávám jenom jednu hvězdu. Já taky, nebo dvě dávám, ok. Postát, on plně hlasuje víc lidí než pro nás, jsme jsme ve dvou. Aaaa... Uh... To není fál? Ne, ne, nebo... To nevím, kde jak to funguje. No právě, jo, že když jsou spolu, tak pro ně hlasuje více lidí. Tohle je hnusný, to je ten nejhnusnější outfit, co jsem kdy viděl, ona má, ona má, ona má vousy. Co to je? On jsou je dobrá tahle, a to je hlasný ten outfit. To vypadá jak chlap. A jako je, ona má vousy, to je otřesný, dal jsem jenom jednu hvězdu. Víc si fakt nezasloužil tenhle hrozný fit, co tady máme dál? Vítěz, vítěz, kdo já? Počkej, vítěz, Vítězové. O oh, můj bože. Nečá. Oh, ne. Neco! nám pět hvězd a ty to stejně nevyhraješ. První místo o čtyři hvězdičky. Když jste byl synchronizajíc, tak vyhraje to oba dva, noc. Já jsem byl čtvrtý, ty jsi byl druhý. O oh, můj bože, gratuluju, já jsem byl čtvrtý, to je docela dobrý místo, ovecka asi. Gratuluji ti k výhře. Slej, no to hrát. Boucha byl třetí, ale vy jste měl stejně bodu. A, já jsem byl čtvrtý a třetí, ok, jak to je v pohodě, uvidíme, co bude další téma. O, tady můžete skákat po na nechty. Da. Co? Popřám. To je parkour. Jo, aha, tam budu jo, tam jsou ty peníze na konci, honem, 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 honem. Mám nějaké téma, a já mám docela dobrý nápad. Ne. A jak vy se to na nechty. E, protože to poznám, kde, já bych ji nechal nějaký prostě svobodný téma. Slakuješ nechty? Nějaký téma, co tam bude, Nelachu si nechty! nic není na konci, zmílil jsem se. Třeba divocina na bych dal, Wildness, no celkově. Jo, jo, taky, wild. Uvidíme, co tam bude a já budu hlasovat. Doufám, to bude něco mega dobrý. Já si myslím, že tam bude. Vlastně my si můžeme vybrat z těch čtyř. Jo, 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 právě můžeme vybrat, takže budeme hlasovat pro něco fakt dobrý. Pop. Uvidíme, co tam bude jako. Fantazie, tak to bude asi nějaké pohádky. A OK, tak teď to vybral samo, to jsme nemohli hlasovat. To bylo asi nějaký speciální kolo fantazie, tak to bude dobrý. Tak jsme za to elfa. můj fib bude jakoby fakt hodně fantazie, protože až ho uvidíte, tak budete úplně prostě ve fantazii, to jak je nádherný. Tady se no dlahý ty sukně a všechno, to je, ty, to je To je za Robux, a tak kde dáme za duo. No, a z zkusil sál tohle téma, to je takový nanec. OK, já to lívnu teda. Tohle téma dáme solo a poslední téma dáme duo já a Oveskas a vy dva, uvidíme jaký je oba je lepší. OK, tak to budeme, že jo, klasicky. No budeme, ale dobrý, konec má nějaký dobrý oblečený. Jako já vybírám, jak to udělat, jako Oveskas to uděláš by nějaký fakt fantazie outfit, co je úplně vymyšlený, anebo to uděláš tak, že budeš by mega dobře oblečený a bude tam jenom trošku té fantazie. No, to si radši neptej ještě, to uvidíš. Jak se překvapit, no. Nebo už brzo starý. Já si udělám mega ve fantazi, že si udělám takhle by takovýhle speciální očka. To mě bude prostě vypadat hrozně, jako kdybych byl z pohádky. Jo, dám si tohle. No dám takovou princeznu jako za. A, myslíš Barbie kide? Jo, um, ty kide, já se potřebuji na jako nechty. Tak bez. A teď si vezmu něco dalšího, co je hodně takový. Jo, tohle vypadá úplně jako z pohádky. Já vypadá jako nějaká Barbie. O oh, můj bože, ale zároveň víla Barbie. Oh, můj bože. Really, mám si dát ty vlasy víc žluté, jakoby rozplynuté, nebo tady tyhle. Víc rozplynuté, to je oni dobrý. Tak jo, tak já se změním. Ty paš jako morská pana oveska, jsou to taky dobrý nápad. Jo, ty nubé. Neuráží já nejsem nubě já si dělám teď ten nejvíc dobrý outfit a přemýšlím, jaký vlasy jsou nejvíc takový, jakoby pohádkový. Oh, tak je právě nádherný, bez tak to zase vyhraju. Má takové hlavy, já tak jsem celý se na sebe vědomý. Já taky myslím, že jaký dělák, ten to má fakt to. Jako oveska si jednou vyhrála, a hned mu strašně stouplo sebevědomí. Ale ty právě kočka. Jaký vlasy jsou nejvíc pohádkový? Asi tyhle modrý. Tak, super. Tak, změním tady tohle. Můžu to ještě. E, tak já to nechám do téhle barvy. Hmm, neviděl jsi nějaký dobrý klobouk? A, žádný dobrý klobouk jsem neviděl, když jsem si teď udělal už všechno a jdu si právě vybrat oblečení. Už mám detaily a jdu si udělat oblečení. Potřebuji něco hodně fantaziovského. Nějaký fantaziovský klobouk nebo brýla nebo tak něco. Tady není nic moc fantaziovského. No to tesky, takový. A tak to je na tom zábavný, se to musí vymyslet. Jako je tohle hodně těžký téma. A jako podle mě možná ještě těžší než Minecraft. No Minecraft to bylo nejtěžší, to bylo soupeř všichni vedle, ty holky. A jako je pravda, že to fakt nečekali. Co si můžu dát tady? Tohle si dám na hlavu. OK, to je pá hodně zajímavě. Dá bych si mohl dát třeba. Jo, tyhle ty uši, elfí. Ty si dám zelený, protože elfí je zelený. oni nejdou dát v zelené barvy, nebo proč nejsou zelený? Já to už nevidím zeleně. What? A dneska si nezal ten odsaz. Teď ti neřeknu, to je tajemství. Tajemství, jo, tajemství. A on nechce, Mmm, já si to tam si hezky jdu najít, <tějí> Tak hledej, vsadím se s tebou o 100 Robuxů, že to nenajdeš. OK. Jako já vypadám fakt mega dobře, podle mě tohle kolo mám v kapse, protože jsem ta nejhezčí. Co mám, se. Jo. Já jsem ta nejhezčí modelka na světě, tam jsem ještě tohle, tak. A nenašel jsi to. No, našel jsem to, tak 100 Robuxů, no, tak kde? Ne, já se... ty to nenašel, tak mi řekni, kde to tady je, vystavené. No, vystavené to tady není. Tím pádem jsme se nevsadili, bohužel. Ne, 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 dlužíš mi Robuxy, nuba. A kde Nehádějte se, nehádějte se, abych se chtěl zeptat, jestli je podle vás víc magický košík anebo kabelka. No. Co se karkulka? Karkulka. Jo, karkulka nosí košík. Že košík je docela magický, že jo, to je takový pohádkový. No, a se jako klidně můžeš. Ok, já vypám mega dobře. Jakož vidí, tak vypám, tak budete čumět, protože já jsem celou dobu ve VIP. To se podívejte, si není ještě něco dobrýho mimo VIP a zatím mám tak dobrý outfit, že ze mě budete úplně všoukat tam mi všichni pět. To je spousta hole, to vypadá kde to vypadá kočka, to nevím. Ale tady vypadá dobře, do to je. Je to na tašku. No, to má dobrý saté, ale to nemá jméno ani, a to je právě úplně jak totální princezna. Satu, <těží> to bylo hlavně vláhy, podle mě to má. No na to, ona strčala jméno. Fuuuuj. A na koho říkáte to fuj? Na tebe. Proč tam máš tři křídla na jednou třeba? Kde ten vocást? Ten vocást, běž do ko, tam vlevo ta taštička a tam napiš Mermaid. A jo, tak to, to nechci, Ty to vůbec nemáš sladěné, dívej se, ty máš jedno, máš tam úplně ty na rukách, máš jináčí barvy, dole máš jináčí barvy, ty květinky na nohách, máš zelené boty z nějakou důvodu, máš modré vlasy, světle modrou masku, červený košík, tam máš jináčí prvky, tomu vůbec není žádná barva dvakrát. To mě nevíš, že se přebalvovat. Ne, já to právě přebarvuju tak, ale aby to bylo jakoby stejný odstíny, ale ne úplně stejný barvy. Neuraží mě, ty mi závidíš můj fit. Dívej se, ty se zase skončit jak osmi nebo předposlední to na můj tvé Musí sladit ty barvy. Dobře, příští kolo to, když tak sladím víc. Teď to mám takový víc svobodný, protože to fantazie, chápeš? A fantazie se meze nekladou. Čím víc barev, tím větší fantazie. Ne. Tak jo, tak asi ubereš mi dobré místo, tak to musí sladit. Co mám pochod za barve, protože tolik barev? U, uvidíme, jdeme na, to, jdeme na to, jdeme na to, jdeme to pořádně rozbit. Já jdu první, let's go! Pět věc, modelka. Jak pouze, koudě, tak pouze. Já na tebe hodný, dám ti dvě. Koudě, tak pozuje. koudě, tak pouze, ta mega dobře pouze, ta nejlepší modelka na světě. pa, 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 pa Ona někdy necuká, ona asi nemocná. je to celkem nechutný, já nevím. Tak jdej hodně hvězd. Uvidíme, kdo půjde teď. Jako za mě byla fakt dobrá oveska. Wow. Fo, oranžová klasika, to bude defoní barva. ona se vydává za mě, asi dávám, dávám tři oveska, si OK. Například jsem moskej, pan tam byl celkem dost, ten takový basic. Na, no, to není basic. Jako Mikey je aspoň hodně originální, že jo? No to je zase přeplácaný. Co tady tohle? Kolik dáváte téhle? Já se téhle strašně bojím. Fůj. Já nevím, co má s oblicem. Ona vypadá děsivě. A, a my dvě. Když vezmu v potaz to téma, je to hodně fantaziovský, takže dám čtyři. Kopíruje mě, kopíruje mě, kopíruje mě. Není náhodou ona ta kočka z a, Alice v říši divu. Jako to je možný, oveska si já se v tom tak nevyznám. A teď je tady... To se taky bojím. Co hlavně připomíná, počkat není nebo z něčeho takového. To má s To je nějaká ta, to je nějaký anděl, dívej, co má na hlavu. To má křídla. Aspoň sladě ty barvy, to se mi líbí, dám o tři. No, obecka si šel bys na rande. Ne, já bych šel s mořskou panou. Teď budu já. Ne. To vypadá dobře, no. Jo, to má fakt dobrý outfit, to má fakt dobrý outfit, dávám tři. Ne, čtyři hvězdy. Pět, musím dát pět, jako tahle to vyhraje, to je pět. A já jsem dostal taky pět, ne? A kde byl ty věci, já to vůbec nechápu. Jsou nádherné šaty. No co koupený? To si musíš koupit za peníze, kde? To je mega drahý. Kdo jde teď? Kdo jde teď? OK, ona taky je mořská barv... Další. To není vůbec originální. Já si myslím, že by tady viděl další třetí mořskou panu, tak už dávám nula hvězd. Ne, ne, ne. A to vypadá hnusně, dávám dvě. Jo, taky dávám dvě, není moc dobrá a ta barva je hnusná. Jestli se vidím třetí mořskou panu, tak jenom jednu hvězdičku, bohužel. Já to fakt dobře. A real, ty máš taky morskou panu, to není originálně, si máš. Kdyžák. What? Jak je to pohádky? Princezná polstá a Okej, okay, dám čtyři, to je mega dobrý. Silná, smutná princezna. Okej. Okay. Jako on je fakt nádherná, kde to se tím mega povedlo. Uvidíme, co bude další outfit. Mm, no to bude ten leile. Prosím, dívejte se, to je originál. No, ne, třetí mořská pana. Co to je? Je to dobrý. Proč máš ten obliče, proč máš ty, co to? To je mořská pana, ale zároveň jako kočka, dávám pět, je mega originální a fantaziovský. ne, nemám slov, tak se dávám. Pět. Ty máš ale jinačí to vzadu, jinací ploutev, já mám jako dvě, ne? Pět, pět. Já jsem dal pět, ale bylo to mega originální. Dívej se, ty šaty to vyhrajou. O můj bože. A třetí místo, opěkně, Rele. Rele, druhý. Ja, jo, jo, já, já, dost... To Rising Star nějakou. No my jsme to, my jsme první, druhé, třetí. Nice. Poděkujeme taky. Proč se máš osmej? Proč se máš osmej? OK, máte Vidíte pravdu. Oni, když vydal, tak děkuji, jo, bucha, musí se na nás podívat. Baku. Už jsem poděkoval. Já odteď, odteď začnu taky hodně ladit ty outfity dohromady barevně, protože očividně to moc nefunguje bez toho ladění. Tak ta sebe místo. J já osmý. Z kolika? Z devítě. Uuu, fuha. A se teď jdeme spolu do týmu. Přijmi to, to bude no. super. Jo, jdeme spolu do no. týmu. Jo, a pojď se Já Já taky pojdu. A tak půjdeme tým versus tým, to bude super, už to přímo. No, kde se to dělá, tady že, o můj bože, jsi s nějakou holkou radši. A, j, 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 já budu fakt dobrý, uvidíš, uvidíš, jako budeme ten nejlepší tým, co jsi viděl. Budeme dobří ze spodu, nebo aspoň z, na prvním místě? První místo spolu obsadíme, my budeme ti nejlepší fashion ikony na světě. No jen aby, oni nás musí porazit. já si teď dám pryč ty věci, co jsem měl jako na sobě a začneme úplně od znovu. Co je za téma? To je mega dobrý téma, cover of wow, protože to časopisu. Já to nevidím. A já jsem taky neviděl, jo. A jo, jakože fakt nějaká hezká holka, no tak tohle nemůžeš pokazit, to prosím. To být hezká, to musí být unikátní, chápu. No, já jsem se vyhledal. to dokáže. No to je prostě takový mega známý časopis, takže musíš mít hodně zajímavý rysy v obličeji, takže já jdu na to. A já si udělám asi tohle. Ale to ne, jako musí být fakt mega hezká kidé. Má ne, hezká nemusí být, musí to být jen cílený. A jakože fakt co nejvíc cílený? No. Ne to ne. O, si děláš to co nejvíc šílený? No, nevím jako zrovna jak se dělá šílený, ale pokusím se. Co jsem normální. Ne, ne já to udělám mega šílený, ok, udělám si fialový oh oči, bože. fialový oči. No, oh, ne. Pak udělám pusu, tak jako ty říká, to má být šílený, zelený rty. To pane, strašně. A veď motorkářka. Ty si děláš motorkářský skin. Mám by, tak ta co zdi na motorce. Jo, to bude mega dobrý, udělej si motorkářku. Tak jo. No bych vzal nějaký low life, nějaký na nebo sukně. Prostě když si udělat vlasy, jak já budu prostě mega. šíleně vypadat, Teď si udělám asi, jestli mám udělat za vlasy. Afro, Afro vypadá docela jako by tak originálně, že mega vynikne. Udám úplně v nějakých mega crazy barvách. Takže se dám tohleto afro, tak. A v jakých ho udělám barvách. Dám tam třeba modrou, světle modrou. Pak tam dám nebo tuhle, jo, tuhle tam dám tak. Mám jako udělat blond vlasy, jo, nějak takhle. Jako oveska si mají být co šílený, takže to udělá prostě co nejvíc šílený, to půjde. A kde jsou ty tady ty silonky, nebo kde to najdu? No tam vzadu, potřukný, to je. O, já jsem vymyslel ty nejvíc šílený vlasy, to jsem našel, jako já vypám fakt jako někdo. Kdo by mohl být na obalu časopisu? Přemýšlím, co si dá, co si dáváš z oblečení, jsme duo, musíme aspoň trošku ladit. oh, ne, jde si. Tady, tady, tady. O oh, můj bože. A, tak vypám hodně extravagantně a šíleně. Já si myslím, že ano. Tak jo, ty si děláš tu motorkářku, jako ty páš až moc normálně, oveska si nepáš vůbec šíleně. Ne, já jsem motorkářka. A ok, tak já si udělám asi, já si budu vzít nějaký... Kup si tady jeden baťužek za 150 robuxů. A 150 robuxů stojí, já si Vy ten černý baťužek stojí 150 robuxů. To je pro bohatý holky! Já si ho koupím, já si ho koupím, já si ho koupím, to mi dej hodně bodů. Já si mohl koupit ty šaty, mohl si koupit ty tyhle šaty. Počkej, dám si to, dám si tohle, kolik stojí? To nevím, dost, ale vypadá fakt dobře. Ty za 250 robuxů? No. Tak já si koupím, ok, tohle je ten nejdražší outfit, teď musíme vyhrát, když mám tak drahý oblečení, ne? To pochybuju. Hodil. On prohraje. 400 chci do buchtu tohle outfitu, mám si to dát nějaký barevný oveska, nebo černý? Uh, si se můžeš dát černé, nebo záleží na tobě, jak se poměrně takhle vypadáš dobře. OK, tak já to nechám takhle, víš to takoby taková elegance, ty šaty, zároveň extravagantní obličej. Já se potřebuji nějaké normální boty. Já se ještě půjdu udělat nechty, tak ty nechty si taky udělám v černé, ať to vypadá by tak dobře, OK, já vypadám tak dobře, já to určitě vyhrál jsem nejvíc extravagantního, holka, co jsem kdy v životě viděl. Mm, bude, to mám celkem hezky, mám mít ten klobouk nebo ne? To se praš dobře? Kde se, že si mečujeme? Dám se ještě tyhle boty, ovesle se dám se ještě tyhle výrazný boty, koukej v bílé. O oh můj bože. V růžové, v růžové, v růžové. To skoro nejde vidět, ale ty boty. Takhle, koukej, dobrý ne? To jsme moc neslavili. Já meču spíš bochalem a kids mečuje spíš oveska sem. E, to vůbec nevadí, protože tohle vyhraju já a Ovecka. So, si máme to určitě v kapse. Mm, no jen aby, musíme to fakt vyhrát, se tohle. Určitě nemáte v kapse, nubové. Mám si koupit ještě nějaký další věc, abych byl líp? Mm, nevím, co tam ještě tak přidat, aby to zase nebylo moc. To by už nic nepomůže, a, Jak mi nic nepomůže objevovat mega... Dobře, já si koupím možná nějaký náhrdelník, nebo pokud ne, náhrdelník a na ruku něco si vezmu. Třeba tohle, kde to mám, Jo, to si nechám ve stříbrné, ne? ať trošku zvýrazně moji krásu. a už mám asi, co si dá tohle, počkat. Ale dneska si to si myslíš o tomhle. Počkej, ještě se tady musím dát nějaký pásek, já se dám asi bílý. No právě jsem si taky přidal pásek, jo. Takhle jsem se dal přes ty šaty, aby to bylo takový extravagantní, co říkáš? No okay, pásek. Jo, to se asi dá, můžeš tam dát, no i když, dej si něco kolem krku, honem. OK, ha, ha, ha. rychle jdu vzít něco do VIPčka, to bude asi dobrý, to se bude hodit. Když uvidíš, jak dobře vypadám, tak budeš závidět. ta holka co vyhlá lépe, pouze ty stejný saty zase podluhy, já myslím, že vylevat znovu. Jo, já už ji nedám, aby vyhrála. Jak se jmenuje? Ona nemá šanci vyhrát, protože to má trapný. Má ten A co má boucha. Bouchá, co je v tom VIPčku? Ty můžeš to VIPčka, že? jo, můžu, ale není tam nic tak dobrýho, každopádně To je dobře, ta bezména. Já potřebuji nějaký náhrdelník. Kde jsou náhrdelníky? Kde jsou? Oveska si, oveska si nevíš, že jsou, já nemám moc času. Tady, tady, skáču. Že mám si zí kočku, kde mám zí kočku nebo na? Běžím za tebou, kde seš? Mozná. Tady, skáču. OK. Ha, ha. Tady na té stěně, pohni, tady. Mám 22 sekund, co bys mi doporučil? Úplně nahoře, jakýkoliv. To jsou ale naušnice, ten je napravo, ten je napravo, tři, tři nahoře, že by si tam obrovský, výborně. Dobrý, to je pán mega krutě, já jsem tak extravagantní, to mám v kapsě. Kdy, jaká barva kočky? Vám se slasí celvenou. OK. Tak jo, jdeme na to ovecka si, jdeme jim ukázat, jak se to dělá. To je černá. To nevadí. My jsme to nejlepší do jdeme to natřít. O můj bože. Musíme dát nějaký dopoze. pozy, manly dlo, Jako, jako když vypadá mega hustě, ale Rilly se jim moc nelíbí dávám tři, dávám tři. Já dám čtyři. Kde ty jsi dobrý, ale tyhle se mi moc nelíbíš. Dal jsem tři, uvidíme, kdo bude další. My jsme se odnesli, no, oba dva. No právě. Ok, teď je tahle holka a tam je jako... pravo nahoře, že yes, musíme být stejně, v pravo nahoře, že jo? Musíte dát yes. Jo, jo, dejte jest. Jakože to yes svítí, jakože to jest tam svítí. Jo, jo, musí tam být yes svítit. Ok, ok, já tam mám yes, dobrý. Kolik dáváte téhle? Já jsem dal jenom jeden, to se mi vůbec nelíbilo. Já taky, já jsem to nestihl, já jsem tam nic nedával. Je taky nelíbilo. My, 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 pozuj, pozuj, pozuj! Dáme dobře, podle mě. to jsou asi nejlepší. Koukně to se na mě, vypadá dobře, já jsem mega extravagantní. A jo, my to dáváme na jednu ty pozy, když něco klikáš. Dám hmm. Dávám pět. Pět, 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 jde dám pět. tak jsme extravagantní. No, bohužel, pafak hrozně. Hrozně extravagantní. A ještě nám, dejte všichni lidi, like za tak jsme byli dobře oblečení, že jo, ve zkasy. Jo. No, tam jeden like a jednu hvězdičku. Já jsem taky like. Bude tam tisíc lajků, tisíc odběrů a tisíc hvězdiček. Tohle jsem dal jedno, protože to má mega trapný. Já jsem dal, tak já dám dvě, no, dal jsem tři. No, no to byl takový plumňalce. A uvidíme, kdo půjde teď. Teď je tahle. Ne, no, to už byla, to měla být stejný. Ale bez tak to vyhraje, to právě fakt dobře, ale... Tam jednu. To bylo stále modné moc na mě. To je svět, teď to je ful. Já dávám dvě, já dávám dvě, ale já jsem měl rich girl outfit. Pro bohatou holku, A na mě jenom normální. Kdo půjde teď? Kdo půjde teď? What? To je cool. To vypadá taky hodně dobře. No, není to špatný. On má dokonce i ten že drahý, ne? Dám čtyři. Jo, ona má možná ten VIP, dám tři, dám tři. Ten nohy vypadá dobře. A jako má to dobře oblečený, ale v obličeji má divný obličej, takže ty tři jsou podle mě ideální a uvidíme, kdo půjde dál. Půjde je Dobře, my jsme byli totiž po sobě, víš co? Uh, jo, my jsme jo, fakt vyhráli. jo, my jsme vyhráli, my jsme vyhráli. Ha, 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 ha. To za máme se Šestnáct, my jsme všichni první. A, co, cože? E čtyři, všichni čtyři jsme první. A jo, i je. No ale my jsme jakoby na tom prvním místě o takže jsme vyhráli my. To byl jako bouchal. no ale to není můj problém, my máme ty mega dobrý auto, my jsme tak mega dobře vypadající. My jsme jim to úplně natřeli. Kluci jdou bomby. No Pavel, já jsem vyhrál, já jsem nejhasný. Ne, já jsem vyhrál. I jako všichni čtyři vypáme hrozně dobře a máme ten největší styl na světě. A já jsem vypadám mega extravagantně s těma růžovýma vlasama. Tak, já se tady postavím úplně nádherně. Já jdu začít tomu DJ svému pultu. Vypadá hrozná, bouchala. Já jdu tancovat, bom bom. bom. Já jsem jdu pozvat, ať se na ně můžu všichni lidi dívat, tak jsem nádherný a vy nakupujte na CZ.